Máme tady knihu Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku, část třetí. Pondělí 29. listopadu. Cynismem proti věrnosti. Po dvoudenní přestávce pokračovala obžaloba v důkaze, že nacisté připravovali útočnou válku. Jedním z nejvýznačnějších dokumentů, které má obžaloba k dispozici, je dokument, v němž Hitler vyložil docela dopodrobna a bez ostychu, kdy a jak chce napadnout Československo. Doklad má číslo 386/PS. Jeho čtení a žaloba jej předčítá celý vzhledem k jeho důležitosti, je sledováno se skutečným napětím. Je to cynický dokument, z něhož plyne nad slunce jasněji, že Hitler byl rozhodnut nás zabrat zo oder zo, tedy bez ohledu na to, co dělala naše politika. Před čítáním tohoto dokumentu a dalšími doklady, které budou obžalobou nyní předloženy, dostává se Československo do popředí zájmu Mezinárodního vojenského soudu. Nám se někdy zdá, že jsou opakovány věci známé. Známé nám, ale nikoli v ostatním. I když se v celku ví, že Československo bylo bezohledně sraženo k zemi, protože představovala pro Hitlera svou polohou, vojenskou silou a spojeneckou věrností překážku dalším útočným plánům, přece jen je potřebné, aby si soud udělal podrobný obraz o spiknutí proti Československu a aby novináři, kteří tu jsou ve velkém počtu a z celého světa, podali svým listům tentokrát pravdivou historii o zemi, která byla na řadě ještě v době, kdy byl Hitler pokládán za génia a německé požadavky Lebensraumu za oprávněné. A kdy se věřilo, že obětováním menšího státu budou ukojeny Hitlerovy ambice. Při zahájení dnešního líčení předseda odpověděl na požadavky Ribbentropovi, jenž žádal, aby při přípravě obhajoby měl možnost diktovat své poznámky bývalé sekretářce a aby byli povoláni za svědky jeho bývalí spolupracovníci, s nimiž se chce poradit. Svoje žádosti odůvodňuje jednak rozsáhlostí materiálu, na nějž má odpovídat, a jednak tím, že po několik let užívá prášků pro spaní, zejména brómu, a jeho paměť tím utrpěla. Žádá dále oficiální německý materiál. Předseda soudu řekl, že soud vezme požadavky v úvahu. Dokument 386/PS. Dne 5. listopadu 1937 se sešli v berlínském říšském kancelářství ministr války Blomberg, vrchní velitel armády von Fritsch, vrchní velitel loďstva Röder, letectva Göring, minister zahraničních věcí Neurath. Tři z nich sedí na lavici obžalovaných. Mluvil k nim Hitler o svých plánech na útok, jímž chce překvapit Evropu a jehož obětí bude Rakousko, Československo, Polsko. O této schůzce byl udělán Hitlerovým pobočníkem Hosbachem podrobný záznam nalezený spojeneckými armádami. Obžaloba záznam zařadila do průkazního materiálu pod číslem 386/PS. Angličanka Eva Glazier, sloužící v pomocné službě britského námořnictva, jej přeložila do angličtiny a obžaloba jej předkládá soudu jako důkaz nacistického spiknutí za účelem útočné války. Dokument v angličtině má 7 hustě popsaných stran kancelářského formátu. 3 strany jsou věnovány Československu. Ostatní text se týká mezinárodní situace, jež by útok umožnila. Otázka pro Německo zní, kde může být vykonán největší výboj za nejmenší cenu, shrnuje Hitler situaci Německa
a rozebírá pak situaci mezinárodní. Dochází k tomu, že k akci výboje musí dojít před rokem 1943 až 1945. Je ve dvou případech může být dána nutnost provést akci dříve. Jestliže by sociální napětí ve Francii dosáhlo takových rozměrů, že by zaměstnalo francouzskou armádu a učinilo ji nezpůsobilou pro válku proti Německu, a doba akcí proti Československu přišla. Právě tak by bylo možné vystoupit proti Československu, kdyby byla Francie vázána válkou s jiným státem, takže by nemohla jít proti Německu. Hitler pak dovozuje, že Československo a Rakousko musí být dobyto současně, protože je jisté, že by Československo vyhlásilo Německu válku týžden jako Francie, a jakmile bude dobyto Československo a dosaženo společné hranice Německa s Maďarskem, bude možné spolehnout se bezpečně na neutralitu Polska. Hitler osobně věří, že se vší pravděpodobností Anglie a snad i Francie mlčky Československo již odepsali a že se smířili s myšlenkou, že tato otázka bude jednoho dne vyřešena Německem. V každém případě, pokračuje Hitler, musí Německo v době útoku na Československo a Rakousko zabezpečit hranice. V dalším praví Hitler, že za účelem získání obživy pro další miliony Němců mohly by být z Československa nuceně vystěhovány 2 až 3 miliony obyvatel a že by se vojenská situace Německa zlepšila, jak pokud jde o hranice, tak možností postavit dalších 12 divizí. Dokument 386 PS pokračuje v záznamu Hitlerova projevu. Se strany italské nečeká Hitler odpor proti záboru Československa, pokud jde o italské stanovisko k Rakousku, záleží na tom, bude-li Duce v té době ještě živ. Vojenské účasti Ruska, praví Hitler, musí být čeleno rychlostí německé okupace. Útok na Československo, rezumuje Hitler, může nastat kdykoliv, jestliže vypukne ve Francii občanská válka. Jestliže se pak vyvine napětí ve Středozemním moři, je Hitler pevně rozhodnut využití ho kdykoliv, snad ještě dříve než v roce 1938. Je tedy datum útoku na Československo závislé na vývoji italsko-anglicko-francouzské války. Hitler si přeje, pravý dokument, aby bylo této jedinečně příznivé příležitosti využito k začátku operací proti Československu. Útok by měl být proveden blitzartig schnell. Docela hitlerovsky promluvil Hitler o svém spojenci Frankovi. Z německého hlediska 100% Frankovo vítězství není žádoucí. Jsme spíše interesováni na pokračování ve válce s udržováním napětí na Středozemním moři. Jestliže by Franco ovládal celý španělský poloostrov, znamenalo by to konec italské intervence a přítomnosti Itálie na Baleárských ostrovech. V debatě, jež je v dokumentu 386 PS zaznamenána, polní maršálek Blomberg upozorňoval na sílu československých opevnění, jejich stavba nabyla povahy Mažinotovy linie. Opevnění představují veliké nesnáze pro německý útok. Von Frisch řekl, že chtěl v zimě 1937 prostudovat možnosti útoku na Československo, zejména se zřetelem na systém jeho opevnění. Vzhledem k nynějšímu stavu nepojede na dovolenou. Hitler říká, že možnost konfliktu není tak bezprostřední. V odpovědi na Blombergovi a Fritschovi vývody o stanovisku Anglie a Francie zdůrazňuje Hitler své přesvědčení, že Anglie zůstane mimo a proto, že nevěří ve vojenskou akci Francie proti Německu. Kdyby středomořský konflikt však vedl ke generální mobilizaci v Evropě,
muselo by Německo zahájit operaci proti Československu ihned. Z dnešních obžalovaných ani jeden nevznesl námitky proti tomuto vyloženému spiknutí proti míru. Rédr nepromluvil ani slovo, Göring navrhoval omezení nebo opuštění německé vojenské akce ve Španělsku, Neurath jen poznamenal, že se mu nezdá být konflikt ve Sedomoří tak blízký, jak Hitler předpokládá. 388 PS, druhý veliký dokument o Československu. Po desetiminutové přestávce uprostřed dopoledního zasedání Mezinárodního vojenského soudu dokončila obžaloba četbu dokumentu 386 PS. Poprvé mají všichni obžalovaní bez výjimky sluchátka na uších a naslouchají napjatě. To je dokument, proti němuž není argumentů. Každý v soudní síni to cítí. Zločin plánované útočné války je tu prokázán. Soudcové, jichž na tribuně sedí 8, sledují čtení ve svých dokumentech a píší často poznámky. Jsou zřejmě zaujati závažností dokladu. Ještě nevymizlo napětí, když obžaloba přichází s dokumentem zatím nejobsáhlejším. Zelený plán, což znamená propracované útočné plány proti Československu. Červený plán byl v heslech Wehrmachtu určen Západu. Dokument má plných 99 stran v anglickém překladu. Obžaloba jej nečte, zatím celý. Zatím. Slibuje, že se k němu bude vracet, jakmile bude v průběhu líčení jednáno o jeho jednotlivých kapitolách. Dokument byl nalezen v Obersalzbergu u Berchtesgadenu. Obžaloba předčítá jen jednu část, a to záznam o konferenci Hitlera s obžalovaným Keitlem. Oba spiklenci se radili, jak pozměnit dosavadní plány, když se přepadení Rakouska tak lehce podařilo. To bylo 21. dubna 1938. V tomto dokumentu je, mezi mnohými prostředky, jak zlomit Československo politicky, morálně, diplomaticky a vojensky, domluven mezi Hitlerem a Keitelem prostředek cynický. Aby mohla být vyvolána záminka pro vojenský útok na Československo, měl být nacisty zavražděn německý vyslanec v Praze Eisenlohr a tento úklad o republiku je také citován v žalobě. Když žalobce dospěl, k tomuto bodu připomněl, že Göring velmi slavnostně kroutil hlavou při čtení této obžaloby. Právě tak negativně kroutil hlavou, když hlavní žalobce Jackson uváděl tuto podrobnost v zahajovací své řeči. Nyní tedy bude čten nepopiratelný dokument. Göring poslouchá, hlavou nekroutí, alespoň pokud jsem jej viděl. Stál před ním americký policista zády k posluchačstvu, obličejem k lavici obžalovaných, aby některému z nich nenapadlo provést nějakou hloupost. Právě bylo oznámeno, že soud vyhověl několika návrhům obžalovaných a připustil řadu svědků a dokumentů. Mezi povolanými svědky jsou zatím jen dva cizinci, a to profesor Mlynarsky, Polák, ředitel banky, který má svědčit pro Franka, a Švýcar doktor Gizevius, který má dosvědčit Šachtovi, že se v roce 1938 pokoušel svrhnout Hitlerovu vládu. Zelený plán. Spiknutí proti Československu. Rakousko bylo obsazeno a bude potřebí upravit podle nové situace plány nachystané pro přepadení Československa. Sešel se Hitler s Keitlem 21. dubna 1938. Výsledky jejich rozhovoru jsou zachyceny na začátku 90-stránkového dokumentu číslo 388 PS, který byl obžalobou předložen jako průkazní materiál k těm bodům obžaloby, které obvinují žalované hlavní válečné zločince ze spiknutí proti míru a z příprav útočné války.
Je to dokument v pravém slova smyslu otřásající. Ne proto, že se týká nás, ale proto, že je cynický a zákeřný. V tomto dokumentu je jako příklad umělého incidentu uvedena vražda německého vyslance v Praze při nějaké protiněmecké demonstraci. V jiné části dokumentu se říká, jak by mělo být incidentu využito. Napsal si to Hitler sám. Z vojenského i politického hlediska nejlepší cestou je bleskově rychlá akce jako důsledek incidentu, jímž by Německo bylo vyprovokováno nesnesitelným způsobem, který by alespoň v části světového veřejného mínění zaručil mravní oprávnění vojenského zákroku. Ale nemusí to být právě incident. Nebude-li, vyprovokuje se zákrok politickým a diplomatickým napětím nebo přímým přepadem. Protože, praví Hitler, je mým nezměnitelným rozhodnutím rozdrtit Československo v blízké budoucnosti vojensky. Je úkolem politických vůdců čekat a přivodit politicky a vojensky příznivý okamžik. Je nutno vytvořit takovou situaci v prvních čtyřech dnech, později říká v prvních osmi dnech, která by národům chtějícím intervenovat ukázala, že vojenská situace Československa je beznadějná a která by současně podnítila národy, jež mají územní požadavky proti Československu, aby vystoupili i hned proti němu. Tady možno očekávat intervenci Polska a Maďarska, zejména jestliže Francie se bojí nebo přinejmenším váhá vystoupit proti Německu. Je třeba očekávat pokusy Ruska poskytnout Československu vojenskou, zejména leteckou pomoc. Nebude-li dosaženo konkrétních výsledků v prvních dnech pozemními operacemi, bude to mít za následek jisté propuknutí evropské krize. Válka propagandou musí na jedné straně zastrašit Československo hrozbami a snížit jeho sílu k odporu, na straně druhé dát směrnice národním skupinám pro pomoc v ozbrojené válce a ovlivnit neutrály naším způsobem myšlení. Podstatnou část dokumentu, nazvaného Zelený plán, tvoří rozbory vojenské situace, dotazy a podněty Hitlerovi týkající se zbraní, síly Československé armády, rozmístění armády německé. Na Hitlerův dotaz o československé výzbroji odpověděl německý generální štáb po rozboru všech složek tímto posudkem. Česká armáda musí být považována za armádu moderní ve výzbroji i vybavení. Na straně 16 praví Hitler, ostatně podniknu akci proti Československu, jen budu-li pevně přesvědčen, jako tomu bylo v případě demilitarizované zóny a vstupu do Rakouska, že Francie nepotáhne proti nám a v důsledku toho Anglie nebude intervenovat. Na straně 31 v dokumentu ze 7. července 1938 říká, mezi východními státy je to Rusko, které by nejspíše intervenovalo. Pomoc by při nejmenším zpočátku spočívala v posílení českého letectva a výzbroje. Velmi podrobně a instruktivně je v dokumentech řečeno, jakou úlohu mají hrát a také hráli Němci žijící u nás. Je zbytečné nám to připomínat. Snad jen to, jak primitivně se Německo snažilo uklidnit diplomaty, kteří nechtěli vidět. Tak v telegramu o Hitlerově poradě se říká na 49. straně dokumentu, že účelem henleinovských sborů dobrovolníků je ochrana sudetských Němců a udržování nepořádku a srážek. Sbor bude vytvořen v Německu, ale vyzbrojen bude jen rakouskými zbraněmi. V letáku o vytvoření henleinových sborů
začínajícím se říká: Herr Beneš rozpustil sudetoněmeckou stranu. Jsou provedeny inkoustem korektury předtím, než byl dán do tisku. Tak slovo útok je opraveno na obranu a slovo nepřítel škrtnuto a nahrazeno slovy čeští teroristé. Zelený plán v Norimberku, úterý 27. listopadu. Včera napadl v Norimberku sníh, přikryl nekonečné zříceniny starého i nového Norimberku, zříceniny, nichž bydlí lidé ve všem, co ještě drží pohromadě. Bydlí tak proto, že právě v tomto městě nadšeně podporovali všechno, co je nyní předmětem žaloby projednávané před Mezinárodním soudem. Podporovali a udržovali při moci zločince. Vědomě a jen proto, že věřili, že se těmto zločincům podaří získat pro ně takovou kořist, že budou žít z práce ostatních evropských národů. Byli omámeni nadšením, když vůdce provedl zrený plán Grün Fall Grün, to jest zmocnil se Československa. Když provedl červený plán, to jest dobil Evropského západu. Když provedl plán Barbarossa, to jest napadl Sovětský svaz. Ke všem těmto třem plánům nabídla dnes soudu obžaloba přesvědčující dokumenty. Dokumenty německé, psané oficiálně jako záznamy o poradách spiklenců, s čísly jednacími a s prezenčními listinami, s udáním počtu kopií, v nichž byly vydány a s rozdělovníkem. Předložila je tak, jak byly nalezeny v archivu Vrchního velitelství branné moci nebo Ministerstva zahraničních věcí. Sta novinářů po celý včerejší den studovalo dokumenty a do pozdní noci posílalo o nich zprávy. Mnozí z nich se neomezují jen na to, co říkal Hitler a Keitel. Vzpomínají, co o tom dříve říkali sami politici jejich států a veřejné mínění. Vzpomínají, jak se podařilo přesně podle plánu projeveného v dokumentech získat německé propagandistické mašině veřejné mínění pro soucit s ubohými Němci z Československa. A jdou nyní depeše do Anglie, Francie, Ameriky, připomínající, jakou úlohu hráli českoslovenští Němci v politickém spiknutí německém. A jdou do zahraničí slova a články, které pod dojmem zbdrcujících dokumentů předložených soudu jsou plny pochopení proto, že nechceme a nemůžeme ponechat Němce ve svých hranicích. Jdou články a depeše do Sovětského svazu, Jugoslávie, Polska, Rumunska, Číny, do západních zemích menší depeše, které se snaží najít poučení v tehdejší neschopnosti států, aby skřížili solidaritou Hitlerovy plány. I novináři jsou vinni. Jaký to obraz světa a Německa tehdy podávali jejich listy? Stačí si jen uvědomit, že se vážně diskutovalo o Hitlerových veřejných projevech a o možnosti uzavřít s ním kompromis, zatímco on a dnešní obžalovaní v tajných schůzích zdokonalovali své plány pro případy Barbarossa, zelený a červený. A s potěšením tehdy konstatovali, jak svět jim hraje do ruky. Zahraniční dopisovatelé o Československu. Jestliže ještě někde byly nějaké iluze týkající se akce Hitlera proti Československu v druhé polovině roku 1938, musí s nimi být zúčtováno jednou provždy, telegrafuje Emlyn Williams, dopisovatel velkého amerického deníku Christian Science Monitor Bostonu. Rozebírá v dalším dokumentu 388 PS případ Zelený plán a dospívá k názoru,
že je pravděpodobnější, že by západní státníci byli mohli docílit jiného výsledku, kdyby byli následovali v květnu československou mobilizaci a kdyby tehdejší řeč sira Johna Simonse neobsahovala než pouhá slova. Je zajímavé připomenout, jak si průběhem těch měsíců Hitler pohrával se západními mocnostmi, přiměl je, aby dělali návrhy, souhlasil s Runcimanovou misí a se vším tím, co umožňovalo Třetí říši dokončit zbrojení a současně zničit poměr Československa k západu. Nyní je jasné, proč mohl Hitler udělat takový nízký a divoký útok na prezidenta Beneše na norimberském nacistickém sjezdu. Byl si jist svou pozicí. Byl si jist, že dostane, co chce. Dopisovatel Overseas News Agency a rozhlasový komentátor Archer Katz kabeloval v dlouhé zprávě o přepadení Československa také tyto řádky o Henleinovcích. Když prozkoumáme činnost Němců v Československu a po celé délce jeho hranic, máme docela jasné odůvodnění, proč dnes Češi odmítají přechovávat německou skupinu ve své zemi. V oněch dnech více než 85% Němců v Československu dalo se do služeb hitlerovské propagandy. Také tento dopisovatel postrádá v dokumentu Zelený plán zmínku o Runcimanově misi a mnichovském jednání. Jodlův den. Včerejší den byl dnem pro historika. A dnešní má tutéž povahu. Americký žalobce rozvíjí do podrobnosti všestranný obraz válečných německých příprav a prvních útočních činů. Dnešní den je věnován všeobecným přípravám války, kryjícím přibližně dobu do roku 1939. Dávno před nástupem nacistické strany k moci, vlastně i hned po skončení války minulé, zahájilo Německo přípravy pro válku novou. Nacisté tedy nepřinesli do úsilí německého národa nic nového. Jako první dokument předkládá obžaloba důvěrnou přednášku náčelníka generálního štábu Jodla, přenesenou Reichs a Geim v Mnichově v roce 1943, a to 7. září. Dokument je obsažný. Má 74 stran. Obžaloba z něho dokazuje, že Jodl nebyl jen voják, ale že přijal, sledoval a iniciativně prováděl také politickou linii nacistického režimu, s nímž se stotožnil. Že zejména hrál důležitou úlohu v přípravě války, jak velmi jasně o sobě říká. Jodl se na začátku 5. roku války brání proti propagandě, která našeptává lidem, že Německo má jednat o mír, dokud má něco v ruce. Tato válka bude vyhrána, praví, nejen armádou, ale lidem. Opakuje staré známé historky o tom, že Německo nebylo v roce 1918 vojensky poraženo, že Itálie také nebyla vojensky poražena, že to všechno lid, zrada, revoluce. O československé věci říká hned v první kapitoli své přednášky. Až do obsazení Rakouska bylo československé území vklíněno nejhrozivějším způsobem do území německého jako vosí žihadlo směrem k Francii a jako letecká základna pro spojence, zejména pro Rusko. Československo bylo obsazením Rakouska sevřeno v kleštích. Jeho vlastní strategická pozice se stala tak nepříznivou, že muselo padnout za oběť mocnému útoku dříve, než by mohla přijít účinná pomoc ze západu. Možnost pomoci byla dále stížena vybudováním západního valu, jenž oproti Mažinotově linii nebyl jen opatřením z nutnosti, nýbrž byl zamýšlen, aby dovolil krytí zad v případě aktivní politiky na východě.
nekrvavé řešení českého konfliktu na podzim 1938 a na jaře 1939 a anexe Slovenska zaokrouhlili území Německa tak, že bylo nyní možné uvažovat o polském problému na základě víceméně příznivých strategických předpokladů. Zbývala jen otázka, zda okamžitě proboj s Polskem byl správně zvolen. Žalobce na čtyřech mapách ukazuje období útoku na Československo. Mapa číslo 1 ukazuje sevření Československa v tlamě vlčí, jak žalobce říká. Mapa číslo 2. Československo, jehož obrana je mnichovskými výsledky oslabena. Mapa číslo 3 ukazuje situaci po zabrání Československa. Čtvrtá mapa je podkladem k objasnění rozhodující polohy Československa pro útok na východ. Poté je na programu Schacht, muž, který je stále udiven tím, že i on sedí na lavici obžalovaných jako hlavní válečný zločinec. On nevraždil, netýral lidi v mučírnách, ani nekřičel na schůzích vášnivá hesla. Staral se jenom o peníze. Obžaloba dnes tuto nevinnost Hjalmara Schachta slovy energickými poslouchala. A nejen Schacht dostal své. I když v tomto procesu nesedí mezi obžalovanými hlavními válečnými zločinci žádný z průmyslníků, neznamená to, že sedět nebudou. Je s nimi chystán zvláštní proces. A obžaloba ukázala dnes na Schachta jako na muže, který měl všechny hospodářské nitky v ruce a řídil finanční a hospodářskou politiku Německé říše vědomně tak, aby byly dány možnosti tajného i veřejného zbrojení. Obžaloba cituje dnes Schachtovo memorandum Hitlerovi o financování zbrojení z 3. května 1935. Schacht v něm doznává, že pro německé zbrojení tajné použil peněz politických odpůrců a dovozuje, že dosavadní způsob financování německého zbrojení nepostačuje. Zasvěcenost do dalších útočných plánů dokazuje souhlasným citováním německého ministra financí o tom, že bude třeba se připravit na zvládnutí blížících se velkých úkolů v německé vojenské politice. Včerejší den věnovaný do značné míry Československu a den dnešní byl filmován soudní síň reportérem Československého filmového týdeníku. Středa 28. listopadu. Rusové v Norimberku. Před palácem spravedlnosti v Norimberku stála včera sovětská stráž. Vojáci vybraní, vysocí, vyznamenaní, disciplinovaní. Stáli bez hnutí v chumelenici a v zimě. V soudní síni se objevil zástupce komisaře pro zahraniční věci Višinský a generál justiční služby Geršenin. A na svém místě hlavního žalobce seděl generál Ruděnko. Přísná opatření před vstupem do soudní síně byla ještě zostřena. Byly prohlíženy aktovky a nápadnější kabelky žen. Mezi 8 soudci jsou jediný 2 ve vojenské uniformě. Oba jsou to Rusové. Soudce major generál I. T. Nikičenko a jeho náhradník A. F. Volchov. Těsně u lavice obžalovaných sedí členové obžaloby sovětské. Na sedadlech pro význačné hosty Višinský a Geršenin. Mezi novináři je už několik desítek novinářů sovětských. Většinou v civilu. Někteří mají na civilních šatech mnohá vyznamenání. V prvé řadě sedí spisovatelé Vsevolod Ivanov, Vsevolod Višněský, básník Semjon Kirsanov, režisér Carmen. Přibude k ním Ilja Ehrenburg, který přijel československým autem do Norimberka. Československými auty přijel konečně i Višinský a jeho průvod. Místa pro filmaře a fotografy jsou obsazena hojně ruskými filmaři. Komisař Višinský a generál Geršenin jsou představeni soudu a soud je vítá.
Göring, Hess, Rosenberg, Frank, ale hlavně Ribbentrop se na ně upřeně dívají. Dívají se na zástupce země, která jejich zločiny nejvíce, které jejich zločiny nejvíce ublížily. Na představitele státu, který nejvíce podváděli. Na představitele myšlenky, kterou nejvíce nenáviděli. Na představitele moci, která je v trestání válečných zločinců naprosto nekompromisní. Dívej se na Vyšinského. Jeho přítomnost je symbolem porážky v posledním boji, který vedli a v jehož vítězství kladli poslední naděje. Rozdělit spojence. Prohráli. Sedí tu Vyšinský a jsou tu Rusové. Vede Američanů, Angličanů, Francouzů a ostatních zástupců Spojených národů. Rozhodnutí potrestat hlavní i menší válečné zločince. Tak rozhodnutí, jako byly rozhodnutí společně Německo porazit. Prvotní Kissling. Za obžalobu Spojených států severoamerických rozvinul dnes prokurátor Alderman sitý a neúprosný obraz spiknutí proti Rakousku. Při té příležitosti ustědřil Sajs Inkvartovi čestný titul prvotního Kisslinga a rakouským nacistům titul první páté kolony. Usvědčující dokumenty povzbudili obhajů k četným protestům a návrhům, jež soud vesměs odmítl, poukazuje na to, že bude dána obhajobě možnost, aby pravdivost pravý čas popírala a vyvrátila. O dokumentech týkajících se činnosti nacistické strany v Rakousku před Anschlussem a jejího podílu na státním převratu prohlásil obhájce Seyss Inquart naivně, že by nikdy nebyly napsány, kdyby byl pisatel věděl, že budou jednou předloženy jako svědectví před soudem proti nacistům. Zavládlo spontánní veselí. Žalobce plně souhlasil s tímto míněním obhajoby. Řekl, že je pevně přesvědčen, že by většina dokumentů, jimiž obžaloba provádí důkaz spiknutí proti míru, zločinu válečných a zločinu proti lidskosti, nebyla obžalovanými napsána, kdyby byli věděli, že se jich bude jednou užívat proti nim. Nebyla by ani vyfotografována deska na paměť vrahů Dollfussových, kterou zasadili a snažili se po porážce odstranit nacisté. Nebylo by fotografií usvědčujících obžalované z nejhorších zločinů. Svůj díl dostal také Papen, jež byl vyveden z rezervy svědectvím bývalého vyslance USA v Rakousku, i Šacht, jemuž bylo prokázáno, že na financování teroristických činů v Rakousku povolil měsíční příspěvek 200 000 marek. Dnešního přelíčení se zúčastnil i spisovatel Ilja Ehrenburg. Vážení posluchači, to byla dnešní třetí část čtení z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. Čtvrtou část budeme číst příští týden.